Koukejte, kucí holky, Honko, koukej. Když člověk říká někdy, když se o labutích mluví tak, že se jako pasou, jo, tak lidi si myslí, že to není pravda, jo. Ale tady mě, že taky chodí po loukách a ždíbají travičku. Víš, tamhle, tady, tamhle, pěkně ždíbají travičku labutě, ne? Labutě, labutě, pa, pa, pa. V zimě táhnu sněžní saně, ale v létě sedějí na louce a pasou se na travičce. Koukáš, veď? Da da da.
Když je velká voda, tak kačerová a pan kačer, aha, přijedou si ke břehu večer, když turisti už odešli, tak koukej, co k snědku by tam našli, vrtaj, vrtaj zobákem, jako malinkým takovým hákem, co tam asi najdou za dobroty, koukej Johanko. Kačer a kačerová přehu přišli, připlavali a dávají si tam večeři. A taky se pěkně vydrbou, vyčistěj. A že je velká voda. To vidíte tady, kucí a holky, u jezera. Normálně tady se dá ležet, tam je dokonce i potopená loďka. Jo? Takže jezero tentokrát má opravdu hodně vody, jo? Hodně vody.